Dobrý den, dámy a pánové, vážení diváci a fanoušci IT zařízení, vítejte opět na kanále Acer. Dneska to tu bude celé o Chromebookích. Pokud vás zajímá, co je Chromebook, jaké výhody má zařízení typu Chromebooka, nebo se chcete podívat na jeden z těch zajímavějších Chromebooků u nás na trhu, přišli jste na správné místo. Acer Chromebook Spin 513 tady dneska se mnou a my se na něj detailně podíváme. Bez dalšího odkladu, pojďme rovnou na to. Co je to Chromebook a jaké má výhody? Chromebook je zařízení, které běží na operačním systému Chrome OS od Google. Většina funkcí tohoto systému běží v cloudu a tak má systém menší požadavky na hardwareový výkon tohoto zařízení. Systém je tak extrémně plynulý a zároveň bezpečný, neboť je chráněn bezpečnostními prvky na serverech Google. No a jak takový Chromebook vypadá, to už můžete vidět tady vedle mě. Acer Chromebook Spin 513 vás na první pohled zaujme velikostí svého displeje. Dotykový displej v poměru stran 3:2 je tam z toho důvodu, že se nejedná o běžné zařízení, ale o zařízení konvertibilní. Vy jste tak schopni toto zařízení používat jako klasický notebook a nebo jednoduchým otočením displeje a využitím dotykové vrstvy můžete fungovat jako na tabletu. Tento Chromebook má i částečně kovové šasí, kdy vrchní a spodní kryt toho notebooku je z hliníku, což přidává zaprvé elegantnímu vzhledu zařízení a zároveň ho chrání před poškozením. Pokud se vrátím k tomu displeji, tak 13,5-palcový displej je navržen tak, abyste měli maximální prostor pro vaši práci a zábavu. Ohraničen rámečky, které mají pouze 7,7 mm a díky tomu, že má poměr stran 3:2, tak vám zaručuje o 18% větší pracovní plochu než běžné zařízení s poměrem stran 16:9. Displej je pokryt vrstvou Corning Gorilla Glass, která ho chrání proti poškození, stejně tak, jako je touto vrstvou pokryt touchpad. Klávesnice je potom podsvícená, to, aby se vám lépe s ní manipulovalo při nižších světelných podmínkách. Jedna z nejdůležitějších věcí u Chromebooku je jejich konektivita. U tohoto Chromebooku máte nejnovější standard Wi-Fi, a sice Wi-Fi 6, dále disponuje Bluetooth 5, no a pokud se podíváme po konektorech, máte tady jeden konektor USB 3.2 typ A, dva konektory USB 3.2 typ C, z nichž jeden je používán pro nabíjení notebooku, dále je tady čtečka microSD karet, no a samozřejmě výstup pro sluchátka. Další funkcí tohoto Chromebooku, kterou jistě oceníte, je i kvalita webkamery a mikrofonu. A webkamera je tam HDčková s podporou HDR, její obraz tak vždy jasný a čistý, no a mikrofony má Chromebook dokonce dva. To pro lepší zaznamenávání vašeho hlasu. Když už jsme u toho zvuku, pobavme se ještě o multimédiích. Chromebook je vybaven certifikací DTS Audio a jeho zvuková reprodukce je tak ideální pro sledování filmů a videí. Něco málo ke konfiguraci. Tento Chromebook je poháněn procesorem MediaTek Companio 1380. Displej, o kterém jsme se bavili, tak má rozlišení 2256 na 1504 pixelů a je to IPS displej s věrným zobrazením barev. Operační paměť tohoto Chromebooku je 8 GB, no a interní úložiště je harddisk eMMC 128 GB. Závěrem se ještě bavme o výdrži Chromebooku na baterii. Díky tomu, že Chrome OS nevyužívá až tolik výkonu daného zařízení, je tento Chromebook schopen vydržet až 10 hodin na baterii. Je proto ideální pro vás, pokud cestujete, nebo pokud nechcete být připojeni a limitováni kabelem každých pár hodin. To už je ode mě dneska vše, já vám moc krát děkuji za zhlédnutí a pokud by vás zajímaly další videa o notebookcích značky Acer, klikněte sem. Pokud by vás zajímaly další videa o zařízeních značky Acer, tak klikněte sem. Uvidíme se zase příští týden, do té doby se mějte krásně, děkuji a naschledanou.